そう。
asi poslední, ne asi, ale určitě poslední písnička. Můžete si něco přát, jde to. Možná to je Pearl Jane. Wishlist, Pearl Jane. Takže kapela Blues Leaf Bazaar se s váma touto písničko rozloučí a pustíme se Wickerberry. Už se těší kluci a myslím, že taky na ně těšíte, že jo? Těšíte se na ně, já vím, že jo. Tak to s váma ještě jednu písničku vydržte. Děkuji moc. Thank you.